Zápaly se přes Česko přeženou odhadem co čtvrt roku. I tak ale spodních vod ubývá. Problém je v tom, že podzemní vody se odjakživa zásobovaly hlavně ze sněhu. V zimě i jeho srážek bezkonkurenčně nejvíce. Jenže v posledních letech se rozložily do celého roku. A pokud prší v létě, voda se do větších hloubek nedostane. Buď se vypaří, nebo odteče. A potom už stačí, aby kdokoliv začal čerpat z podzemí víc vody. Už máme první konkrétní příklady, kdy přehnaným čerpáním podzemních vod dochází k vysychání potoků, ke ztrátě pramenů. Jak se zdá, někde už ale není. Málo kdo by řekl, že v těchto místech před 10 lety tekla říčka Pšovka a v metrových tůních se proháněly ryby. Tady je pokletek 5 metrů a vrátku důkaz vrytický pramen, který zásoboval říčku 160-140 vteřinou. Jestli se zpřísní pravidla pro čerpání podzemních vod, bude jasné v roce 2015. Tehdy taky geologové dokončí komplexní průzkum pod Českou republikou. Zavede tak, jaká byla ta třetí adventní neděle. Dobrý večer, tak kdyby se to dalo shrnout do jednoho chaos. Ostatně stačilo navštívit, jak je jasné, že budou vám. Vidíte sami, tak lidé dnes věnovali čas také prohlížení památek, které měly otevřené. Všem čas a stříbro, tedy pokud chcete...